Tak za mě si myslím, že jsme vstoupili do utkání aktivně, jak jsme si představovali, a šli jsme do vedení. Tam bych trošku měl výhrady k tomu konci toho poločasu, kde bych řekl, že jsme zbytečně takovou aktivitou ztratili a trošku možná kaubovou výsledek. Tam domácí zjednodušili hru, šli nějakýma nákopama, druhýma míčema, tak už tam měli určitý tlak. Trošku si to přenesli do druhého poločasu, do toho začátku, kdy tam měli, jako vytvořili přes ty druhý míče a přes zdražený míče, si měli dobrý vstup do druhého půlky. Já musím říct, že nám se to podařilo pak zase otupit, vstřelili jsme branku, tam bych řekl, že jsme to utkání kontrolovali, a když 2-0 vedete venku, já nevím, v 60. minutě ještě, nebo tak byste to měli udržet. Za mě musím takhle prostě říct, není to alibi, ale prostě první brance za mě soupeře předcházely jednoznačný faul. Jestli to nevidí pan Radina a jestli to nevidí VAR, tak pak ten VAR zrušme, protože k čemu jinému by se měl vrátit. Měla tam být červená za mě na Slončíka. Tyhle věci samozřejmě nám ten zápas neprohrály, ale určitě se na tom vývoji podíleli, protože je prostě rozdíl, jestli vedete 2-0 nebo 2-1, protože tímhle se samozřejmě domácí dostali do kontaktního gólu. Zvýšili tlak, zjednodušili hru, lítali nám tam prostě centry, nákopy, druhý míče, a inkasovali jsme branku vlastně z dlouhého autu, kde za mě taky to bylo všelijaký, ale záznam jsem neviděl, ale tohle si myslím, že máme hráči, kteří by to měli uhrát, a je to pro mě nějaký horkosladký, samozřejmě za normálních okolností ten bod zvenku nějakou svou hodnotu má. Střelili jsme dvě branky, to jsou všechno pozitivní faktory, ale určitě není pozitivní, že když už teda ty dvě branky střelíte, že ten zápas ztratíte, takže jsem z toho zklamaný. Říkám, hořkosladký bod, pak ve finále ještě se bojíte, abyste to neprohráli. Myslím si, že tam išlo dát gól na 3-1, pak i na 3-2, bylo to pak takový divoký, ale jak dalece to je spravedlivý, nevím, ale samozřejmě, když ten výsledek takhle je, tak to musíme takhle akceptovat. Děkuji za hodnocení. Teď poprosím, pokud máte někdo dotaz, kolega vám půjčí mikrofon. Právě se tam se na to vaše střídání, protože Ondra Petrák hned dal góla, chtěl jste to tam poslat na tu standardku, nebo to tak jako vyšlo náhodně? Chtěl jsem ho poslat na tu standardku, protože jsem věděl, že to bude, že je za prvý dobré a že to je pro toho soupeře vždycky těžký v tu chvíli si nabrat toho nového hráče. Víme, že Ondra to má dobrý tu hlavu, a samozřejmě to je ideál, když ten gól dá, a šel tam samozřejmě hlavně z důvodu na vystužit tu zálohu, právě z toho, co jsem tady vzpomínal, že v tu dobu ten Zlín šel přes dlouhý míče, přes odražený, přes takovou tu hrubou sílu, a přece jenom třeba se týká Berana, tak to není úplně jeho doména tam sbírat druhý balony. Tam bych řekl, že ten Ondra nám to právě sklidnil, ať už tím gólem, tak už i tou hrou, a prostě mě mrzí, že v takové ty hluché pasáži jsme toho domácí pustili do hry. Vlastně v tu chvíli to utkání si myslím, že bylo jednoznačně směřovalo k výhře, ale prostě ten gól na 2-1 to celý změnil celý děj, a samozřejmě logicky dožil domácích prostě entuziasmus a už neměli co ztratit, a tak to někdy bývá, ale jak říkám, my jsme to měli uhrát lepší. Děkuju. Dobrý večer, pane Veselý. Zeptal bych se, je to vaše 10. zápas bez výhry, je to už hodně na hlavu tady tohle, když jste to měli ještě navíc takhle jako ložené? 10. zápas bez výhry a 8 remíz. Já prostě nevím, já jsem tohle nezažil. Nevím, neumím říct jako na hlavu. Ty hráči makají, v tom týmu je dobrý spirit, dneska i ty hráči bych řekl, že chtěli vyhrát. Nikdo není z toho zlomený, ale samozřejmě nám to jedno není, hráči to vnímají. Je to prostě samozřejmě dlouhý to čekání, dneska už jsme k tomu byli blízko. Teďka věřím, že bude pauza, radši dostanou volný víkend ten příští, odpočinou si, a doufám, že přijdou s nějakým elánem, vyčistí si hlavy, a přece jenom prostě ta sezona je dlouhá, táhneme to dlouho, a i teď vlastně v podstatě neměli 2 dny volna v kuse, jo, pořád jedeme, takže myslím si, že i tohle může být určitý faktor, že si můžou prostě nějakým způsobem tenhle týden trošku urazit, a i ten příští týden, jak říkám, že čeká ten volný víkend, takže to si myslím, že jednoznačně nám může pomoct, a nám zbývá nic než pokračovat a věřit, že už to někdo zlomí. Mě mrzí to, že teďka jsme třeba haprovalo to, že jsme měli ty výsledky třeba 0-0, když už teda dáte ty dvě branky, tak zase neudržíte tu nulu. No. Takže to samozřejmě by bylo klíčové, kdyby dneska se nám podařilo tu branku neinkasovat, tak ten zápas logicky by dopadl dobře.